velikost, podíl státu, proporce, jaká se má nalézt mezi tím osobním a tím vnějším financováním. To je k další debatě, ale jako řád, jako princip, já jsem stoprocentně přesvědčen o tom, že to tak je. Protože, nezlobte se, já vždycky při takovéhle příležitosti se toho tazatele zeptám, abychom si všichni uvědomili, že půjdete-li na vysokou školu zadarmo, bez školného, pak to znamená, že to školné vám platí někdo jiný. Je to úplně jasné, tahle ta věta. To nepadá z nebe, to z Marsu nebo z měsíce nepřiletí to školné. To školné je z peněz daňových poplatníků, kteří ho platí. Prosím vás, tohle to doufám všichni víme. To není za nic, to není z ničeho. A já vždycky říkám, bydlíte tady v paneláku v Pardubicích a bydlí vedle vás hoch nebo dívka, kteří po základní nebo střední škole šli dělat zedníka, truhláře, řezníka, manikýrku, no, jmenujme tisíc dalších profesí. Tento člověk normálně pracuje, také učinil svou soukromou osobní volbu a rozhodl se, že jde pracovat. A já bych docela k spravedlivému zamyšlení každého z vás, až skončíme tady tu debatu, až budete tady odcházet, tak se řekněte, má tato vaše sousedka nebo tento váš soused povinnost svými daněmi financovat vaše vysokoškolské studium. Já myslím, že kdo se na to podíváte tímhle tím způsobem, tak začnete si, doufám, aspoň klást určité otazníky. Takže já jsem přesvědčen, že nějaká forma placení školného je žádoucí, je rozumná. Nemluvím o celých nákladech, nemluvím o 100% částce na to studium, ale i z hlediska motivačního a tak dále bych to já považoval za správné. Slavný americký ekonom Milton Friedman, jestli jste někdo neslyšeli to jméno, nositel Nobelovy ceny za ekonomii, prostul jednou větou, kdy na takovéhle besedě dostal podobnou otázku a on na to se svou známou přímostí a úderností odpověděl. To se mě ptáte vážně. Vy, sebevědomý, mladý, silný, schopný, vy chcete být objektem of charity? A já myslím, že tohle to je objektem dobročinnosti nebo něče charity nebo dobročinnosti. To je slavná věta, která je často citována. A já ji pouze dávám uvažování. Já myslím, že je třeba dlouhodobě nalézt nějaký racionální systém. Navíc jsem 100% přesvědčen, že to je jediná metoda, jak vyrovnat nabídku s poptávkou, jak vyrovnat počet studentů, nalézt jeho racionální úroveň. Svět, kdy je něco zdarma, tak je poptávka potom samozřejmě daleko větší, než je možná nabídka, vzniká nerovnováha, vznikají dramata při zkouškách a tak dále. Někdo udělá jednu chybičku v přijímací zkoušce a na půl života je vyřazen z něčeho a tak dále. Takže já si myslím, že by to bylo nastolení racionálního systému. O parametrech toho systému. Kolik, kdy, jak, s odstupem, odkladem, ne, půjčky a tak, to je opravdu jiná věc. To je pěkný, teď jsem čekal, že budete hvízdat, takže to je věc. Tak já děkuji za dotazy a já, moment, my jsme pro vás připravili dárek, který bychom vám rádi předali. A víme, že jste v Pardubicích v městě Perníku, tak nebudeme moc originální. Akorát jsme se snažili udělat trošku jinou chaloupku, než jste možná dostali jinde na návštěvách. A pokud jste při příjezdu si stačili prohlídnout naši budovu, tak určitě vidíte, že to je kopie.
Vážený pane prezidente, vážená paní Livie Klausová, vážená paní ředitelko, milí studenti, milé studentky, dámy a pánové, já jsem velmi rád, že pan prezident vyhověl, myslím si, nejenom mému přání, pane prezidente, a u příležitosti 95. výročí vzniku gymnázia v Pardubicích. Prvního, které přežilo, protože v historii byly dvě gymnázia, jedno dívčí, jedno chlapecké, ale bohužel nepřežila tato gymnázia. Tak toto gymnázium, myslím si, že se dožije nejen stovky, ale i řady dalších let. Takže jsem velmi rád, že jste přijal to pozvání. A já musím s potěšením konstatovat, že tady nejenom poznávám tu třídu, ale já bych si dovolil tady představit dnes už podle mého názoru legendu gymnázia v Pardubicích, pana doktora Josefa Kubáta. Jsem moc rád, že jste tady mohl být. Děkuji pěkně, ale já myslím, že tady jste to trošku odbyli s panem hejtmanem. Paní ředitelko, já jsem čekal, že vytáhnete třídní knihy, když tady pan hejtman byl do školy a budete nám tady teď ukazovat, jakou měl poznámku, jakou známku z toho či onoho, tak toho hodně šetříte teda dneska. Takže ještě máme pár minutek, co bychom to ještě chtěli nakousnout. Tamhle vzadu třeba. Ale musíte nahlas. Tak odlišme sexuální orientaci od nějakého pokusu registrovat a vytvářet rodiny jiného typu. Já bych tu rodinu nechal v tom tradičním a standardním typu a způsobu a nepletl bych do toho něco jiného. Myslím, že úplně jinou úvahou je o tom, jaký mají být zavedeny partnerské podmínky dědictví a návštěvy nemocnice a tak dále, ale jako obecně bych tyto dvě věci velmi striktně odlišoval. Já se můžu já k tomu dotazu. To je zase ta citlivá otázka, která se týká života, soužití. Já jenom při těchto otázkách, já jsem se přiznala, že k ním mám velmi kladný vztah, jsem proto, aby žádná diskriminace nebyla. Přesto si nejsem jistá, že toto je ta podmínka, která něco změní. Já vám řeknu, proč jsem proti. Jsem proti proto, že pak může přijít vlastně další bod. Proč vlastně nemůže být stejně registrovaný 2, 3, 4, když oni taky chtějí třeba, jo, víte, co myslím, prostě ta forma, ta rodina přece jenom je a doufám, že vydrží jako základ. Já si myslím, že to, když chtějí žít dva lidé opačného pohlaví, proč ne? Ale nedávala bych to na roveň manželského a rodinného vztahu. Určitě ne. Tady by ta strana byla nějaká tichá, takže tam ještě. Pane prezidente, já bych se vás chtěl zeptat, protože jsem si přečel v novinách, že vám Amnesty International zaslala otázky na čínského premiéra. Chtěl bych se zeptat, zda se ho na tyto otázky zeptáte. No nevím, tak podívejte, Čína je největší země světa, která prochází největší lidskou revolucí, jaká kdy v lidských dějinách vůbec byla organizována. Ta Čína se za to poslední čtvrtstoletí tak radikálně změnila v tisících ohledech lidského života. Čína má totálně odlišné názory na politickou demokracii, na politický pluralismus, názory, se kterými my nesouhlasíme, které nám se nelíbí. Nicméně,
Já bych velmi odlišoval to, co je v takových výkřicích, nemyslím našem, ale těch některých našich kvázi politiků, co je skutečně upřímný zájem o situaci v Číně a co je pouze vnitropolitická hříčka tady mezi námi. Já bych moc prosil, abychom odlišili tyto dvě věci. Já obvinuju lidi, kteří mě přinesli včera, když jsem nebyl na Hradě, nějakou petici. Já bych je obvinil z toho, že jim nejde o to první. Skutečně o ten život v Číně, že jim nejde. Já myslím, že jim jde o tady politické říčky rozehrávat mezi námi. A nevím, už teď na to nemáme čas, abych to nějak dlouze ze široka rozvíjel. Samozřejmě, že o tom s těmi čínskými představiteli člověk při každé příležitosti mluví, ale pocit, že když sem přijíždí na 26 hodin čínský premiér a já se s ním zítra v 11 hodin setkávám na Pražském hradě, že bych v rámci té jeho návštěvy po 4 nebo 5 zemích západní Evropy, že by při 30-minutové návštěvě já bych moudře říkal čínskému premiérovi, že tohle byste si tam měli také zavést soutěžení politických stran. Nám se to velmi osvědčilo, to já možná budu samozřejmě, ale že bych jako očekával, že v té půlhodinové návštěvě vám mě bude poslouchat a poklepá se jako po hlavě a bude říkat, ježiš, já jsem to jsem fakt nevěděl tohle. A to jste mě dobře řekl, tak to já o tom budu teď přemýšlet. Já si myslím, že ta Čína prochází obrovskou revolucí, a která pořád ještě nezasáhla jednu věc, kterou my ctíme nad vše jiné. Elementární politickou svobodu a elementární politický pluralismus. Toto ta Čína nedopustila. Nicméně Čína roku 2005 oproti Číně roku 1980 je neskonale jiná země. A my jsme o tom včera mluvili při oficiální večeři, kterou pořádal pan hejtman s představiteli Pardubického kraje, a tahle ta otázka tam vznikla taky. A já jsem říkal, a teď to nechci sploštit a nechci to skarikovat, ale já jsem říkal, víte, když ten člověk je, tak ta revoluce, která tam teď probíhá, ona se těžko popisuje a měří, krom toho, že to je největší zvýšení životní úrovně největšího počtu lidí za krátké období v historii lidstva. To není málo. To není málo. Jestli ta 1 300 000 000 lidí z totální chudoby se za 25 let posune někam jinam. To není málo, ale já samozřejmě rozumím, že ta naše politická debata míří jinam. Nicméně, já jsem včera říkal takový příměr, když jste dávno nebyli na světě, ale v tom roce 80, když jste uviděli obrázek z Číny, tak všichni měli takový ten povinný modrý Mao Tse-tungovský mundur, stejnokroj, všichni povinně, celá Čína, 1 000 000 000 lidí. Jedna modrá košile a jedny modré takové polomontérky v podstatě. Jednolitost, absolutní zgleichaltování, nemožnost se oddělit, nemožnost se vydělit, nemožnost žít nějakým jiným způsobem. Když přijdete dnes, my jsme byli loni na návštěvě v Číně, na školu,